Ahoj, vítám vás v novém týdnu. Tímhle týdnem vás provede velitelství výcviku Vojenské akademie, konkrétně Centrum tělesné výchovy. Zaměříme se na boj zblízka, tak aby se nám zvedla topová frekvence, použijeme k tomu styl fitboxu. Mám za svou rozcvičku, přejdeme na techniky. Všechny techniky budeme dělat z topového postoje. Dneska nás čekají základní údery. Konkrétně to budou přímé údery, zvedáky a háky. Systém tréninku bude takový, že jedna série se bude skládat z tří celků, každý celek bude mít tři části. Tak jdeme trénovat. Tak, trénink za náma, teď následuje sklizení organismu, protažení a máme konec. Máme za sebou trénink na základní údery, tak to pořádně procvičte, ať na to můžeme navazovat. Nazdar, čau, ahoj.